Dobrý den, já vás tady vítám za nadaci Dřevo pro život. Jsme vás tu dneska pozvali na akci do lesa s Nosníkem. Právě z tady takových upravených kůží se dělají límce, dělají se čepice. Je to část myslivosti, která je zužitkovaná i jinak. Držím to v ruce, to je ten zásadní rozdíl. Paroží. Paroží, on má touce a co ještě? Že jsou takový hladčí. Ne, největší zvíře. Jelen, správně. Tak to si myslím uchopená akce dává možnost těm dětem předvést v krátkém čase, na velice malém prostoru, co všecko obnáší hospodaření v lese a jaké jsou produkty z lesa, že rozšíří se dětem obzor, že v podstatě není nebýt les, nebo být profese lesníka neznamená jenom v podstatě starat se o nějakou část lesa, ale že to je velké množství ostatních činností, které na sebe navazuje. Jak spočítám, kolik dřeva z toho mám? Musím změřit teda délku té klády. Takže to má 8, 30. A to je základní údaj, který nám slouží k tomu, aby jsme spočítali, kolik je to kubíku. Chodba, matka nakladla vajíčka a z toho maličkého vajíčka tady vidíte, jak ta larva žere, jak se zvětšuje, jak se i ta chodba rozšiřuje. Co se týká té lesnické pedagogiky, tak tady u nás na správě ve větším takovou lekci děláme poprvé, ale máme s tím už zkušenosti dřívějška v menším rozsahu. Účelem těchto akcí je, aby se děti dostali do lesa, to, co si povídají ve škole, co se týká přírodopisu a nějakých těch znalostí kolem lesa, tak aby si to ošahali v praxi. Tady to teda funguje tím stylem, že ty děti si opravdu takhle čichnou k těm jednotlivým činnostem. Máme tady rozdělený na těch 6 okruhů. Ty už tady průběžně jste procházeli, tak jste viděli v záběrech. Manuálně tady je dobré, že si vyzkouší to zasazení stromečku, to není jednoduchá záležitost, ale mají a vidíte, jak to funguje. Když potom se zasadí stromeček, tak člověk z toho má radost v podstatě, že zase udělal kus pro tu přírodu, že vysadil se kus nového lesa. Pak je tady ta dílna vlastně, aby děti si aj trošku ošahali ruční práce, tak aby se tam naučili trošku pracovat s pilkou, s dřevem, aby viděli po této stránce tyhle ty věci tam manuální práci. Když se podíváte do těch korun nahoru, tak už opravdu se dotýkají a přikrývají těma korunama, takže si škodí. Vy jste to vybrali velmi dobře, protože jednak je úplně křivý, on byl vyvrácený. Tak já jsem velmi nadšená s touto akcí. Nevěděla jsem, co od toho mám očekávat, ale určitě to budu propagovat a nějakých dalších programů, které nám budou nabídnuté, tak se zúčastníme. Myslím si, že to uplatním ve škole a budu o tom s dětmi dál hovořit. Myslím si, že si odnesli spoustu praktických věcí, které my v podstatě ve škole nejsme schopni jim nabídnout. Stará se les. Stříká stromy, aby je zvířata neokusovaly třeba. Stará se o stromy, sadí stromy. Stará se o stromy a stříká ty stromy, aby jako věděli, jaký mají pokácet. Stará se o zvířátka. Dává jim potravu. Moc se nám líbilo. Naučili se vlastně poznávat les trošičku z jiné stránky než ve škole. Dneska se loučíme z Olomouckého kraje. Naším partnerem byly Vojenské lesy a statky Lipník. Za což jim děkujem a těšíme se na další spolupráci.